2, 1, teď. Zaber. Tak. Teď. Teď zatlač. A to prostě nedokážu. Já ti to ukážu. Tak dělej, ukáž. Ne, teďka já natáčím. Ukáž mu toho brácha. Ukáž mu to. Tak už vylez. Pojď ke mně, pojď ty pruhovaný. Koukej. Konco, pruhovanče, koukej. A zaber a koleno. Další. Ježiši. A už tam je. Honzo, nemusíš. Super, Mont Blanc je zdolán. A další. A o koleno se opři. Přitáni se a koleno. A teď se přitáni rukama. Hodně. Zaber. Super. A zamávejte mi, kucí. Dobře. Mávej, brácho, pruhovanej. Pruchovanej, mávej.